Vážení čtenáři a návštěvníci knihovny, od úterý 13. dubna je knihovna opět pro veřejnost otevřena. Provoz knihovny bude probíhat nadále za zvýšených hygienických opatření, to znamená vstup bude povolen pouze se zakrytými ústy a nosem za použití respirátoru, po použití dezinfekce, dodržování dvoumetrových rozestupů a respektování pokynů knihovnic ohledně maximálního počtu návštěvníků v půjčovnách. Nadále můžete využívat objednávek knih prostřednictvím čtenářského konta, vytvořením rezervací e-mailem či telefonicky. V případě objednávky elektronickou cestou vyčkejte na potvrzující e-mail s informací, že jsou pro vás knihy připraveny k vyzvednutí. Nová půjčovní doba knihovny je v oddělení pro dospělé čtenáře od pondělí do čtvrtka vždy od 8 do 12 a od 13 do 17 hodin. V pátek je knihovna zavřená. V oddělení pro dětské čtenáře se můžete půjčovat knížky v pondělí a ve středu od 13 do 17 hodin, v úterý od 9 do 12 a pak od 13 do 15.30 a ve čtvrtek od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin. V pátek mají obě oddělení zavřeno. Do konce dubna probíhá v dětském oddělení hlasování o nejlepší práci ve výtvarné soutěži Včely, královny života. Přijďte hlasovat i vy do dětské knihovny.